Hartling z Dánska, Siniavský z Ukrajiny, Bjarne z Irska, Contini z Itálie a Gislen z Belgie. Jen dva borci mají zaběhnuto pod 50 vteřin. Právě Němec Giehl ve druhé dráze a Ital Contini 49,94. Němec je ještě o setinku rychlejší. Vracíme se k výšce. Už je to hodně. To je Braun. Který skáče v té skupince slabší výškařů, ale už to také dotáhl dost daleko. Ale Švéd, Fredrik Samuelsson, na třetí pokus 204 a hned 207 na první. Takže tento 21-letý mladíček opravdu pomýšlí, že by v tomto závodě mohl překonat 8000 bodů, protože cítí příležitost, že 8000 bodů bude hodnoceno hodně vysoko. No a hlavně je to jeho obrovský osobní rekord. On měl Robert Renku 204 a v hale 205, ano. Čili ta 207, no to je na koprutí jako hrom, to jsou... Teď tam máme znova, jsme měli tedy... Potom ještě Ureňa, Španěl taky na třetí pokus 204, takže desetiboři se nám trochu rozkákali, takže dokonce čtyři borci přes 204 a jeden už z nich dokonce 207. Tak tady máme pohled na borce druhého rozběhu. Já ještě napovím, že ve čtvrtém poběží Michal Broš a také slovenský reprezentant Martin Kučera. Jsme v sedmé dráze, tam byl Kislan z Belgie, pak Contini z Itálie, jeden ze spolufavoritů tohoto běhu. A opakuji znovu, že to je jenom dvojice závodníků, která má jistotu postupu do semifinále. Možná by stálo za to, kdyby režie mohla nabídnout při startech těch disciplín, a to jsou ty stovky, dvoustovky, čtyřstovky, plus 110 překážek samozřejmě, závodníků, kteří jdou přímo do semifinále, že by tam třeba objevili titulku, aby ten divák věděl, kdo má semifinálovou jistotu. Takhle to je, pochopitelně, on může být v té 12 nejlepších Evropanů, ale je zraněný, nenastoupí. Technická komise tohle všechno ví a proto eliminuje a přesně dává dopředu postupový klíč. Tady tedy to bude 8 lidí na postup přímo a 4 podle času, čili 12 lidí. Fů, já myslím, že to můžeš prozradit v tuhle chvíli. Set. Takže Giehl, Německo, Hartling, Dánsko, Siniavský, Ukrajina, Bjarne, Irsko, Contini, Itálie a Gislen, Belgie. A teď nám to prozradí, co jsi tam objevil v tom zápise, to je velmi zajímavá informace. No na to, že máme kvalifikaci v oštěpu a Antti Ruskanen, Finn, hned v prvním pokusu 88,24 a zaostal za svým osobním rekordem z loňského roku pouze o 90 cm, takže má formu jako bláze. Ale aby to nevypálil... Super trefený pokus, veselý v Londýně, kdy potom byl čtvrtý. Po obrovském výkonu kvalifikaci. Suverénně si běží pro vítězství Tobias Giehl, pokud překoná tu poslední desátou překážku, to se mu podařilo. A teď velký souboj mezi Hartlingem z Dánska, ne, nakonec to je Contini, takže to, co se očekávalo, 50-32, žádné zázračné časy se tedy nekonají, což není špatné z hlediska Michala Brože, který poběží čtvrtý rozběh, ale i z hlediska pohledu Víta Millera, protože jestliže má Giehl 50-32 a Contini postoupil z druhého místa, tak ten třetí čas Dána Nikolaje Hartlinga by nemusel být daleko od toho času Víta Millera. A mohli bychom mít z toho radost. Takže nakonec o dvě setinky upraveno na 50-30 pro německého čtvrtkáře překážkáře. No tady, kdyby běžel Vít Miller, tak by postupoval jako z druhého místa. Z druhého místa. Contini 51-26. Ale na ty čtyři časy, na čas postupující závodníky, stále nymburský rodák má šanci. To je příjemná zpráva. Ještě nám zbývají dva rozběhy. A v tom čtvrtém posledním, třeba Finn Oskari Möhre, známé to jméno, ale i náš Michal Broš
měl by se poprat o postupovou šanci. Čtvrtka překážek se mi zdála vždycky příjemnější než hladká čtvrtka, protože tady to má člověk rozparcelované těmi přeběhy překážek a nepřišlo mi to jako takové velikánské trápení. Hartling 51.49, tak to je pryč, tam byli v tom prvním běhu určitě lepší časy, ale ještě nám zbývají Ukrajinec Siňanský. Nedoběhl a za chvilku se sem do Amsterdamu obrázkem vrátíme.